Nám se ty zápasy opakujou, my se snažíme hrát aktivní hru. Když se udržíme ve hře 5-5, tak šáháme po bodech. Bohužel i dneska spousta vyloučeních a myslím si, že nás to stálo to, že jsme na ty body nedosáhli, ale jinak my jsme s hrou spokojení, bohužel chybí nám herní disciplína. Já musím říct, že jsme si body nezasloužili, protože soupeř hrál dobře. Díky tomu, že jsme dali teda góla v přesilovce na 2-1 a potom teda ke konci, ale jinak si myslím, že ty body jsme si nezasloužili. A musím říct, že mě teda potěšili mě diváci, kteří nás nevypískali a zůstali až do konce. Tím bych jakoby rád poděkoval tým divákům. No já myslím, že to je pro dobrou věc. Já se přiznám, že to tolik nesleduju, ale jsem rád, že to udělali ty hráči, dohodli se oni, ale já nevím, co bych tomu jako víc řekl. Nesleduju tu aukci těch dresů, nesleduju, to nevím, jestli bych měl teda. Ale jinak ta věc je, jako říkám, je to pro dobrou věc a to udělali dobře, to se mi líbilo, to gesto, ale jinak to nesleduju tolik.